Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. Zapeklitá to situace tady s poslední velkou armádou Tlakvy. Předpokládám, že poslední. Nji tady dal dohromady opravdu solidní armádu. Hlavně kvalitní teda. K našemu neštěstí a já můžu teďka zaútočit Garerem a Morphifikem. Bávám se, že by to asi nedopadlo úplně dobře. Protože tahle armáda to jsou jenom otroci. 4 klanový krysy. A tohle, ať už je to teda o něco lepší, tak tomu stále stejně schází 2 regimenty. Desítkovej Garer proti 15-kovýmu Nji asi nemá moc šancí. A no nevím. Tady se spíš čeká na příchod Kvíka a Bastiana. Jejich armády jsou na tom lépe. Koukám, že Kvík má taky jenom 18 regimentů, to je taky blbý. Jo, počkej, on má Koumáka, nemá Koumáka. Koumák zase zemřel, ne? Ne, Koumák je tady vlastně, já jsem ho poslal napřed. Jasně. Aby blokoval tu armádu. Uspěli jsme, či jsme neuspěli? Já už si to nepamatuju. Blokovat armádu, akce hrdinů, úspěch. On se stále může hejbat, to znamená stále na nás může zaútočit. S tebou nic. Zlatá věž. Na Huontl tam určitě stavit nic nebudeme teďka, to počkáme a uvidíme. Tady asi postavíme tohle. Zlatlanů, aby náhodou jsme mohli taky verbovat nějaké lepší jednotky. A Kuoksoksoksiksoksu. Hej, počkáme. Co ty seš? Ty seš inženýr zkázy, že jo? No dobře. S tebou musíme počkat na tlaku. Budeme to tady stavět? To záleží na jedné zásadní věci. A to, zdali... Počkej, kde jsme? Zdali máme na blízku nějaké poklady. Zde máme, to je za 5, ne tohle? Není to za 5 tenhle poklad? Já myslím, že jo. Tady je něco, co za 2,5? Ty ostrůvky tyhle. Tady je co? Já si pamatuju akorát tu lebku. Nic jího si nějak nepamatuju. Ale tady jsme blízko, my jsme se všema vlastně hejbali. Já si teda myslím, jestli to někoho zajímá, už asi ne, ale pak byste na tohle nekoukali. Že si můžeme, kde máme, nemáme ještě jednoho nějakýho joudu. To uvidíme asi v příštím kole. Já mám za to, že mám ještě nějakýho joudu. Já už si to, fakt plete ty jednotlivý série, teďka ještě jak to nehraju úplně tak moc často. Stav klanu Pestilence je opravdu tragický. Hra 2, 3, 4, 5, 6 sídel. Někdo mi radil, ať s tím dám konfederaci, s čímž získám toho jejich šéfa Skrolka. By bylo hezké, ale my bychom byli ještě daleko víc v mínusu. Já nevím, helejte si, já nevím. Co oni mají? Oni mají armádu. Zde. Oni mají něco málo zde. A kdybych já si tak pamatoval do prkínka už, jak je to s těma válkama a s tou diplomací a s těma konfederacema. Když já se spojím teďka s klanem Pestilence, převezmu jejich války, nebo je nepřevezmu? Myslím, že nepřevezmu, že? Otázka.
Uvidíme, hele, uvidíme, jak se to vyvrbí s tou, s tlakovou zatím a počkáme, protože ono to podle mě stejně dopadne ve stylu ještěrů. Jo, stejně to budu muset opustit všechno. Všechny ty sídla tam přenechat někomu jinému. Strážce času, tyjo, to je tak zakletý sídlo pro mě v Tomb Kings. Točí na posádku. Má blbý pestilence, že pod útokem z obou stran, jak ze severu, tak z jihu. To je opravdu na prd. A víc je pod útokem, myslím, že i ze západu. To ještě na prd víc. Dobře, my ale se musíme začít pohybovat normálně. Problém je ale, že on zajede do sochy bohů. Tam ta obrana není zas tak velká, ale je to problém. My určitě budeme blokovat armádu. Neskutečný, vylepšíme okamžitě. No, stejně bude v dosahu, to je blbé. Když se pohneme sem, dost úplně možná nebudeme se moc pohnout tam. Takže pojedeme sem. Tak. Tak. Já myslím, že bychom mohli vjet ještě s Garerem a udělat jakoby tři armády. Tak, ono nás stejně asi nezautočí, on bude zdrhat. A počkej, kam ty dosáhneš až? No, tady je ta pitomej. Takhle. Musíme posunout, protože tady ten most a ten nás zpomalí strašně. Za kolik je to? Za 5000, tak jsem si to pamatoval. Dobře. Pojď sem. Ty nic. S tebou. Ale jo, tady už postavíme teda tohle. S tebou nic. S tebou tohle. Jasně, to je krásný, tohle mám rád, tenhle poklad. A pojedeme sem, tady desítka. Hezké. Tak. Uvidíme, co si pro nás tlaková. Escavení, to je ten nejzasekanější, to je ta nejzasekanější kampaň. Nejvíce to seká. Má nejhorší optimalizaci. Jsem si říkal, že to je kvůli té džungli. Ale ještěrky jsou na tom stejně, že jo? Jakoby mapa je stejná. A tam a zase tak tolik neseká. Nevím, čím to je. Hele, on se nepohnul. To je zajímavé. To se mi nechce líbit. já s ním nechci bojovat. Já se bojím. Já jsem chtěl předtím dát ještě tohle, já jsem na to zapomněl, musím to chtěl dát dvě kola zpátky. Potřebujeme to teďka? Potřebujeme tohle. Plus 40% průrazné zranění. Ty bláho, to bude bitka. Ať je to automaticky. Kým budeme útočit? Kvíkem, samozřejmě. On mi uteče, to je ten problém, ale. Hele, on tam dosahuje, Gar.
Zkus takhle. Počkej, já chci útočit kvíkem, ale... ty půjdeš semhle. Ty takový obklíčení brutální. Proč chci útočit kvíkem? Protože máme tohle. A dva katapulty. A kvíka, a koumáka, a všechno. Já to chci udělat automaticky, prosím pěkně. Já bych to chtěl bojovat, ale chci to udělat automaticky, protože ten boj nedopadne dobře. Proti ještěrákům fakt ne, hele. Oni zuřej a... Tohle je bezpečnější. To je hodně bezpečnější. To je úplně... brutálně bezpečný. Ono upřímně nešlo ani tak o tu bitvu, jako o to vytvořit tohle, co jsme tady vytvořili, to obklíčení. Tak, kvíku. Hele, Garer ještě se může hejbat, ten se může hejbat daleko, ty kráso. Garere, s Bastiánem zautočíte ještě na sochy bohu. Střelmistr. Počkej, co ty máš? Ty máš spousta lidožroutů, hele, a koulometačů taky. Tohle vylepšuje koulometače. Ale... já si dám tohle, bonus začal útok a rychlost. Tak. Tak. A Bastian útočí. Zvláštní, že tady není... proti trpaslíkům, to je úžasný. Retreat, not my fault. Chce zdrhat, chudák. Si myslí, jako, že zase něco proved a že prohrajeme. Vykrást a obsadit. Zase zaseklej zvuk cinkání mincí. Zajímavý bug. My to obsadíme na druhý level. My si můžeme dovolit tolik jídla ztratit. Takže to je jedna věc. Druhá věc, no další věc, je přesun tohodle joudy sem. Přesun kvíka sem. Na tebe jsem zapomněl vylepšit předtím. Sielot, kolik to máš, Garere? Můj milý šedý věštče. Bouřná havěť nějaká. Nějaký lidožrouti. Klanové krysí a bouřná havěť. Dáme bouřnou havěť. Tak jo, ještě tenhle vlastně. Tak. Ty musíš doplnit. Takže vydáme se vpřed. Ty se svou otrockou armádou půjdeš do Nahuantlu a tam konečně vylepšíš toto a toto. A možná to bude stačit, asi to nebudeme více vylepšovat. Tak, dobře, to bylo docela úspěšné. Nejdůležitější samozřejmě proběhlo na té strategické mapě. A tady jako na polohování těch jednotek, nebo těch armád, tak abychom dosáhli. Tady další 10, ty kráso. Rohatá krysa nám přeje, ale hodně. Rohatá krysa nám přeje, akorát loterce se tak blíží k tomu rituálu, že my nemáme šanci je dohnat, že jo, už. Takže naším cílem je teďka zabít tlakvu, nebo zničit. Já teda fakt upřímně nevím, jestli to nějak ještě pokračuje ta série, nebo ta kampaň, jakože můžeme hrát dál. Je to dost možný, protože předchozí Warhammer, tam vždycky, i když jste dohráli, tak byla možnost pokračovat v kampani. Spíš jen tak přemýšlím, že nemáme úplně jako zřejmě asi důvod, proč pokračovat v kampani.
kromě teda toho, že bychom se Skaveny chtěli ovládnout celý svět. To je jako docela pádný důvod, ale útok na posádku to mě nějak jako nebere. Nurglo, jste připraven konečně. Myslí se nezdařila. Hele. Bastiánku, já se vždycky zapomenu podívat. Lidožrouti. Teda zlobři, no. Úplně na max vylepšíme. Sielot. Pojď. 7 level. To by si mohl zvládnout. Co ty na to? 93. Výborně. Tak. Příští kolo až. Zas na druhou stranu. No příští kolo, no. Já s tím můžu až příští kolo. Ale říkám si... Bude blbý, když on tam vytvoří, že jo... šlechtice. Bude blbé. Ale asi nás to úplně nějak nebude trápit, si myslím, zase na druhou stranu, protože stejně evidentně on hlavně vytváří tady už, takže tady ho nevytvoří. A stejně evidentně i obránci na mě můžou zaútočit, takže to je tak nějak jedno. Jsem si myslel, že, jako, že dám obléhání jenom na to jedno kolo, aby ho jako zablokoval, pak to zruším, zaútočím tam tímhle s tím, protože to myslím, že určitě během obléhání nemůžu se tím útočit. A pak zaútočíme prostě na férovku rovnou. Ale asi to necháme takhle. Kde máme další ty... poklady. Pokladů. Na Širé moře se musíme vydat. No tak asi to uděláme tak, že vás dáme do tohohle z toho postavení a... tady musíme asi zvednout ten pořádek, ne? Kolik tady je? Minus 2. Jo, možná bych tam ale poslal... možná bych tam asi poslal Garera. I když Garera jako taky nemá špatnou armádu, no. Ne, musíme... ne, necháme to takhle bejt, necháme to takhle bejt. Já jsem si říkal, že bych ještě změnil postavení, naverboval nějaké jednotky, ne, ne. 40 tisíc. Utratíme zase všechno, všechno, co máme. Za obranu hlavně teda. Tak. Dobře. Jo, ještě s tebou. Tohle se je za kolik? Za 15? 2,5, 15. Je, tak, co s tebou, hele? Co s tebou? Klasika, si klanový krysy dáme. Nurglost, počkej, ty chybíš komu? Ty chybíš Bastiánovi, že jo, Nurgloste? Víš? Tak. Hordy Skavenů se blíží k Tlakvě. Teď nám to spadne, celá ta hra. Uvidíme, co si na nás vymyslí ještěrka. Jestli má co vymýšlet ještě teda. Vypadá to, že ne. Soran chce obranné spojenství a nabízí mi prašule. $1500 je lepší než $900. Řekla Krysa.
a spojila se s nemrtvákem. Na to se netěším moc, na to obléhání teda. Ale budiš. Tak. Všechno poškozeno. Jsou i zraněný, ty jednotky asi nejsou, že no, to na ně nefunguje. Kdy seš, Víku. Tak. Hele, víte co, já to nebudu komplikovat. Zase zbytečně úplně. A my zautočíme zase všema třema. A ono to půjde hezky do automatiky. Jo, to vypadá špatně úplně. Nějaký ztráty teda asi očekávám. To bohužel ano. Ale prosím pěkně, my jsme nepřišli ani o regiment, no to je krásný, ta automatika nám přeje poslední dobou a věřím, že kdybych to bojoval teďka, tak... jídlo máme, ale 20 jídla s... Ale jo. Počne. Tak, výborně, výborně, výborně. My máme hlavně pastviny, toho jsem si ani nevšiml, nebo spíš jsem si to ani neuvědomil. To je krásný. To je krásný. Pastviny. A jo. Sochy bohů. Potřebujeme tohle zabrat. To je asi úplně hele jednoduchý. To zabereš ty. Za peníze. Nebudeme plejtvat armádou. Tak. Kdo se tam usídl? A co tady postavíme? Tohle by se mi líbilo. Přebytek máme jeden. Potřebujeme dva, to budeme mít. Dáme tohle. OK. Co dál? Dál. Dál rozdělíme zkušenosti. Tak. Bastian je plnej. Garerovi asi něco naverbujeme. Co tobě, kamaráde? Buď to nějakou zhoubu nebo nějakou takovou šílenost. Nebo koulometače. 6 kol se mi teda nechce úplně čekat, asi. 4 kola teda úplně asi taky ne, ale... Lepší než 6 kol. A co ti dáme dál, ale hele. Ještě ti dáme bouřnou havěť. Tak. Kvíkovi. Bychom mohli dát. Ok, něco takovýho. Ty máš. Mně se líbily ty kadidelnice, ale to bude chvíli trvat, co? Morový mnichy znova druhý, to se mi asi úplně nezamlouvá. Koule smrti, koule jedovatého větru. Výhoda proti pěchotě. Uděláme to takhle. Ok, jo? Ale vyšlo. A úplně nevím, co stavit teda teďka. Co má přednost. Asi počkáme spíš. Tak. S tebou jsem. Hezké. Hezké. 7,5. Chce se mi utrácet teďka 7,5. A super, ne, ještě. Necháme si ty peníze, potřebuju do zásoby něco. Takže tak, odklikneme kolo, jdeme dál.
Jsme to nestihli asi. Samozřejmě, že jsme to nestihli. Jak jinak? Doplňuje armády a vydá se na pochod proti Oixlu. Přepadové postavení, čeká protiútok, že by čekal protiútok. A ten jeho agent tam dělá paseku v obráncích, ale to je mu víceméně na nic, protože stejně nemůže zautočit. Máme minus 312, hele, minus 404, to je snad nejvíc, co jsem měl minus. Nechci. S tebou mírovou smlouvu. Co chceš, Soran? Vojenské spojenectví. A chce po mně platbu ještě za to. Ty si nějak dovoluješ, co? Sorane, asi. Jo, já si hele nemyslím, že bych přišel o nějaký životy. O život přijdeš maximálně tak ty, jestli se tomu tak dá ještě říkat. Té tvé existenci. Nurgloste. Ty máš tak všechno nějak. Jsem udělal tak všechno a nic. Nezmar. Kolik jsme? Minus. Nebudeme lovit poklad. Budeme to rovnou zakládat. Tak, tady ne, ale co tady dáme, není tohle, ale je tohle, abychom měli rychlejší růst. Tak, výbor delně, pláňků je velký, ne, to je malý sídlo. To znamená, že za tři kola bychom se tam mohli přesunout, případně Bastiana vyslat na průzkum. Takhle, tak, zde rozhodně tohle a odjedeme s pokladníkama. Objedeme poklady s pokladníkama. Tady máme provincii, my jsme na nula sídlem, takže dáme veřejný pořádek, je v pohodě zatím teďka, protože tam máme hrdiny. No, sice nás to bude stát prachy, ale potřebujeme vygenerovat jídlo zase nějaký a nákazu Skavenů zde udělat, abychom měli lepší hlubinou hrozbu. Tak, nic stavět už nechci, rituál taky nemá asi úplně smysl. Jsme totiž v ofenzívě proti tlakvě, takže... Co to bylo? Přepadový postavení, aha. Přepadový postavení... Utočí stále na posádku, to je jako trošku ekonomická sebevražda. Ten se s armádou stahuje z Oixlu, nehodlá to bránit. On taky proti dvou armádám asi nemá moc šanci tam. I když si tam má plnou obranu, tak... Mohl by mít. Máme poslední kolo. Dneska. S tebou, kamaráde. Co s tebou? Asi takhle s tebou. Necháme to bejt a vyjedeme zase asi na cesty. Takže takhle. Ten verbuje. Si říkám, že je asi zbytečný tady. To, co mám, mi stačí do útoku. A je zbytečný to teďka asi... Spíš věřte, že já nevidím, jestli se tam dostanu. Asi nedostanu v tomhle kole. Budeme Bastian a Kvík bude stačit určitě. Takže bych to udělal tak, že Kvíka zrušíme. Hele, dostaneme se tam. Výbordelně. Kvík nebude útočit. Kvík už to naútočil hodně. Asi je potřeba, aby hlavní zkušenosti získal taky někdo jiný.
a zautočí Bastián. Tak. Ty trpaslíci, to musím asi odstranit už. Rychle rozhodneme. Tak. Bastiáne. Máš jednu bouřnou havěť, ale dva koulometače. OK. Tak, kam... Počkej. Kde mají sídlo poslední? Kroxikál. Tady mají poslední sídlo. No tak to jo. OK. Co s tím ale posledním sídlem? Tam se úplně nedostaneme. Že bychom požádali Vsorana o pomoc. No, jedno sídlo navíc. Už nás asi nerozhodí. Tak jo. Zlatá věži, co tady? Přebytek. Tady už je přebytek 5, jo, my ještě potřebujeme nějaký přebytek, ale mě se to nechce stavět úplně tady. Ty budovy zbytečně. Nevím, co zde hlavně za budovu ještě. Vrhače varpového ohně, koulometače jedovatého plynu. Na to budeme potřebovat elektrárnu. A tu budeme muset postavit v hlavním sídle, což nevím, jestli tam budeme dělat. Ale možná jo, tohle s touhle cestou, že bychom se tam vydali. Ale ne, hele, my to uděláme takhle, jo, mimochodem. Juatek, Torsur Pindar, Teotikva, OK, Teotikva. Prostě musíme upgradeovat. Juatek, tam je to upgradeováno, Torsur Pindar, tam se to upgradeuje. Dobře. Tak jo. Možná třeba ještě stihneme ten jeden rituál, ale pochybuji. Já bych možná klidně teďka začal útočit rovnou na ty trpajzdyky tady. Protože tady jsou ty dvě takhle provincie, nebo tři dokonce provincie, které s náma sousedí a můžeme to v klidu tady tak nějak jako ovládnout. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Každopádně tohle je pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.